Pokaždé, když se snažím vysvětlit svůj výzkum o plánování pro roboty, tak vždycky následuje otázka, kde nějakého robota mám. Teď konečně mohu říct, že robot je zde. Toto je robot, kterého jsem sám zkonstruoval, převážně pomocí 3D tisku. Jmenuje se RR1, což je zkratka Real Robot 1, čili skutečný robot 1. A kromě toho, že to je zajímavá názorná pomůcka pro výuku i pro výzkum, tak mi pomáhá spojovat skutečný svět s teorií. A ono se dá říct, že vlastní konstrukce robota mi pomáhá pochopit různá fyzikální omezení, která pak promítnu do návrhu teoretických algoritmů pro roboty. Kromě 3D tisku jsou ke konstrukci robota použity i různé kovové díly, jako například tyto hliníkové profily, což slouží k celkovému zpevnění konstrukce. Dále jsou využita různá ložiska od velkých až po různá maličká, aby se zmírnilo tření při pohybu robota. Co se týče pohybu, tak robot je vybaven 6 klouby plus kleštěmi, takže můžeme říct, že má 6 stupňů volnosti pro pohyb, což se podobá například lidské ruce nebo průmyslovým robotům. Celkově ten robot je navržen tak, aby si ho někdo trošku zručný dokázal sestavit sám. Vůbec k celkovému pohonu jsou použity krokové motory, kterých je tam tedy 7, 6 pro hlavní osy plus 1 pro kleště. A můžeme vidět, že třeba na tento velký kloub tam je opravdu použit velký krokový motor, protože tam potřebujeme skutečně velký točivý moment, čili velkou sílu, aby se ten robot vůbec dokázal rozpohybovat. A můžeme si všimnout i tady tohoto červeného tlačítka, to je tlačítko pro nouzové zastavení. Tím by měl být vybaven skutečně každý robot kvůli bezpečnosti. Jednotlivé klouby robota potřebují opravdu velkou sílu, velký točivý moment. A tady stojí za pozornost říct, že pro zesílení točivého momentu, který je přenášen z motoru dál do jednotlivých částí robota, jsme použili planetové převodovky. Ty převodovky jsou našeho vlastního návrhu. Ty jsou kompletně z 3D tisku s využitím ložisek. A celkově tak robot získá značnou sílu a dá se říct, že například tady tento hlavní kloub, ten má na převodovce poměr 1:40, což je dost velká síla na to, aby se to celé rameno dokázalo zdvihnout. Robot sestává z vlastní robotické paže a řídící jednotky. Abychom věděli, v jaké poloze se robot vždy nachází, tak je každý motor vybaven vlastním encoderem, který počítá otáčky motoru. Tato informace se pak přenáší do řídící jednotky, kde je jedno Arduino, které řídí pomocí nízkoúrovňových příkazů krokové motory robota. Dá se tedy říct, že robot používá takzvaně uzavřenou smyčku, kdy my stále máme přehled o tom, v jaké poloze se robot nachází. Máme-li zkonstruovaného robota, tak si můžeme v praxi vyzkoušet, co znamená řídit všech 6 jeho kloubů najednou. A to tak, aby ten robot dokázal manipulovat s předmětem, někam dosáhnout, provést jednoduchý úkon. Taková otázka není vůbec jednoduchá, říká se jí plánování pohybu a vlastně se jedná o to, že potřebujeme naplánovat nebo najít křivku v tolika dimenzionálním prostoru, kolik máme kloubů. Díky tomu, že robotická paže RR1 malá, vlastně se jedná o zmenšeninu průmyslového robota, tak můžeme různé otázky, které vystávají v průmyslu 4.0, testovat v rámci malé laboratoře nebo dokonce malé pracovny. Do budoucna si představujeme lepší propojení robotické paže se softwarem. Naši studenti už vyvíjejí software, kde máme digitální dvojče robotické paže a dokážeme tak plánovat pohyb ve virtuálním světě a otestovat si určité problémy dříve, než je budeme zkoušet na skutečném robotovi. Pracujeme i na více exemplářích robota, na dalších exemplářích. Tady už máme část dalšího exempláře, ten bude oranžový, který má řadu vylepšení.
Například si od těchto vylepšení slibujeme, že bude lépe podporovat kolaboraci s člověkem. To znamená, že když do něj člověk postrčí, tak ten robot na to bude reagovat. A jakmile budeme mít více exemplářů, tak budeme moci provádět takzvané multirobotické plánování pohybu, kdy roboti spolu budou spolupracovat na složitějších úkolech.